To jsou chlapi, kteří bojovali ve druhé světové válce a teď v podstatě nám všechno říkají, co zažívali. A ty jejich příběhy, to je něco úžasného. Myslím si, že kdyby napsal každý z nich knihu, tak každé dítě ví, co to znamená druhá světová válka a dát oběť, vlastní oběť tomuto státu. Tak Den vítězství není největší svátek jenom pro armádu, ale je to pro celý stát. Bylo to osvobození Československa, vítězství nad fašismem. Lidé museli překonávat spousty útrap, spousta jich bylo zabito, takže je to významný den pro celou Českou republiku, pochopitelně i pro armádu České republiky.